poslední vteřinky dostat u třetího dostu mimo areálu Václava Bořka Doháckého na 2180 metrů. Čtveřice koní z mety 2180 metrů a dvojice z mety 2200 metrů bylo odstartováno Diable Maya a Elixir de Charny, to je dvojice, která se ujímá tempa dostihu rychle z druhé vlny, respektive z druhé mety z 2200 metrů Embargo de Ukraine na úrovni Grandfather Dam. To jsou třetí, čtvrtý kůň v pořadí a na posledních dvou pozicích dvojice Florizel a Diaken. Koni jsou v prvním oblouku u internátu, půjdou na protilehlou rovinku. V čele dostihu je Elixir de Charny s Jaroslavem Dobrovolným. O dvě délky zpět následuje Diable Maya s amatérem Bedřichem Novákem. Následuje Embargo de Ukraine se Zdenkem Vávrou a Grandfather Dam s Monikou Kalčíkovou. Dále Florizel s Mikolou Wolfem a ještě před ním tedy Diaken s amatérem Josefem Semerádem. Na konci protilehlé rovinky stále stejné pořadí šesti koní, kteří se účastní dnešního třetího dostihu memoriálu Václava Bořka Doháckého na 2180 metrů na první pozici kluše Elixir de Charny se Jaroslavem Dobrovolným v Sulce. Elixir de Charny, dále Diable Maya, Embargo de Ukraine, dále Grandfather Dam a zvnějšku Diaken o zhruba dvě délky zpět, potom Florizel a Grandfather Dam udělal chybu a ztratil tedy několik délek a propadá se na poslední pozici. Koně máme v podstatě podruhé v prostoru cílové rovinky, když započítáme i okamžik startu. Podruhé nám budou probíhat prostorem cíle. Ve vedení je Elixir de Charny s Jaroslavem Dobrovolným, Diable Maya s Petřichem Novákem na druhé pozici a Embargo de Ukraine se Zdenkem Vávrou třetí. Následuje Diaken, Florizel a Grandfather Dam, který zachyboval a tedy propadl se na poslední pozici. Koně máme v závěrečném okruhu, naposledy tedy v oblouku u internátu a půjdou na protilehlou rovinku. Zbývá přibližně tři čtvrtě kola do cíle ve vedení od startu Elixir de Charny. Na druhé pozici Diable Maya, Embargo de Ukraine se bude snažit dotáhnout druhou stopou na protilehlé rovince na druhého koně, možná i bude útočit na vedoucí pozici. Diaken už ztrácí zhruba 4-5 délek, o dvě délky zpět potom Florizel, daleko vzadu Grandfather Dam. Koně na konci protilehlé rovinky půjdou do závěrečného bloku před cílovou rovinou a v tuto chvíli už je Embargo de Ukraine na druhém místě za vedoucím koněm, kterým je Elixir de Charny. Elixir de Charny, Embargo de Ukraine v méně výhodné vnější stopě, tedy ve druhé stopě. V tuto chvíli cválá Elixir de Charny a nevím, jestli tam náhodou nedošlo k nějakému poškození, pravděpodobně ne, ale stále cválající Elixir de Charny a toho využívá Embargo de Ukraine, který se ujímá tempa dostihu na druhé pozici Diable Maya, Elixir de Charny na třetím místě. Následuje Florizel a Diaken a možná Elixir de Charny ještě půjde na druhou pozici. Embargo de Ukraine na prvním místě, na druhém místě Elixir de Charny, třetí, nakonec Diable Maya, Florizel čtvrtý, na pátém místě Diaken a na šesté pozici Grandfather Dam. Tak to byl třetí dostih na počest Václava Bořka Doháckého, dlouholetého prezidenta České klusácké asociace a trenéra klusáckých dostihových koní memoriálu Václava Bořka Doháckého, Prix de Tour de France na 2180 metrů. Zatím neoficiálně zvítězil kůň číslo 6 Embargo de Ukraine, 8. Rizák Valach ze stáje Vávra Chropině v Sulce se svým trenérem, jezdcem Zdeňkem Vávrou.